No tak byl to vyrovnaný zápas, o čemž co potvrzuje i výsledek 0-0 po základní hrací době. Tak se nám bohužel nepovedly penalty. Dvakrát jsem to měla na ruce a jsem z toho teď trošku jako smutná, no, že je to na mý triko, ale asi pojedeme dál. A pro nás je důležitější titul z ligy a zahrát si ligu mistrů. Co dopilovat? Já nevím, tak všechny ty zápasy se Spartou jsou těžký a vyrovnaný a ta kvalita je na obou stranách. Já nevím, co konkrétního bychom měli dopilovávat. No, to je asi v očích trenéra. V prvním poločase jsem to podržela, druhý poločas byl prakticky bez šancí až na tu střelu Terky Krejčiříku, která orazítkovala břevno. No, sice jsem podržela, ale tak bohužel, no, co je to platný, když jsme pak v tom rozstřelu to nedotáhli do vítězního konce. Tak určitě se to cení, pak v těch penaltách je to i o štěstí. Sparta možná byla trošku favoritem do dnešního utkání, ale já si myslím, že jsme to zvládli suprově s holkama i takhle z juniorky. Myslím si, že každá z nás je nahraditelná a dneska to bylo vidět. Ještě jednou se zeptej a už se... Pak to tam střihneš, jo? A to je všechno, ne? Počkej, já si to rozmyslím. Protože já se vždycky někam zadívám, ne? A já už vím, co jsem to chtěla říct.